Ahoj Smeky a vítám se další Robloxu tady s Vendou. Čau, počkej, já odlítávám. Nebylo to tam úplně přímo vidět, ale máme tady obíčko, kde vlastně máme na zádech jackpack a budeme vlastně pomocí double jumpu a zároveň ho musíte pak držet. Tak se budeme pokoušet dojít co nejdále. Jsem na to zvědavá, má to v celku takovou fajn hudbu, samozřejmě dole vidíte naše jakoby v podstatě palivo, který vám musí prostě vydržet co nejdéle. Teda doufám to. Nevím, kde je Venda, ale to nevadí. No, není tady mě ta hra najednou si čo nic odpojila, takže já hraju úplně od začátku, nevím jako co to sakra bylo. To nevadí, to se prostě stává, to se... A očividně, pokud se asi nepletu, pokaždý, když dovršíte checkpoint, tak se vám vlastně vaše kapacita doplní, což je jako fajn, že aspoň se o to... Nemusíte starat, ale tady já musím vejš, prostě musím vejš, skvělý, teď už můžeme zase v klidu a zase jít. Dobrý, teďka tady něco vylejzalo směrem nahoru a dolů, takže si počkáme, než to zaleze, trošku mi tady vadí to, že jak to tady vyskakovalo, ale okej, budíš. Jo, ještě to své, no nevadím. Jinak skvělý, dole máme vidět, kde vlastně se nacházíte, nebo ostatní hráči, kde se nacházejí, což je fajn. Máme to hodně před sebou, protože jsme teprve na oranžové části, lince, něco takového. Tamhle máme dokonce i pomocný benzín, který si jako samozřejmě ráda vezmu. Sice myslím si, že bychom se tam jako dostali i tak, a mám tady dokonce i spin. Já vidím, že nahoře vlevo mám jeden skip a jeden spin, tak samozřejmě spin tady využijeme. Jako mohli jsme to kliknout, ale to jako nevadí, jo. Ale jsem zvědavá, co dostaneme, protože dostanu easy mod na 3 minuty, to znamená dobré, ne? Co? A nevím, co to nevím. Znamená. Si to zapni schválně, já mám boombox na 5 minut, nebo což je to, ale to nechci. Easy mod mám on a off. Jo, počkat, takže jakoby se mi přibyl nějaký benzín, co mi tak jako přišlo. Dole. Aha. Nevím, jaký to má další privilegium, ale máme stage 10. Spadli jsme to. No, to je celkově taky docela lehoučký teda. Zatím jako jo. Nevím, jak to vypadá úplně na konci, ale třeba to už bude těžší, že jo? Ježiš, jo. Nevím teďka, proč to tam jako tak divně jako se tak blbneš? Já nevím, proč to prostě začalo dělat úplně něco jiného. Úplně to dělalo něco takového. Prostě jak kdyby se Maki postavička zbláznila. Jako ale jako jo, tady můžem i normálně jít, takže toho samozřejmě využiju, že jo. Nebudu si plácet svůj benzín. Samozřejmě to najdete v popisku videa, zahrajte si to rozhodně. Myslím si, že pro takový ty lidi, kteří mají prostě rádi obíčka, tak to bude asi ideální, aspoň zkusíte něco i novýho. A samozřejmě tam najdete i Instagram odkaz a zároveň i merch. Po případě můžete zanechat like na tomhletom videjku, nebo zanechat nějaký komentář. Ráda si je čtu. Ano. Ano. Jo, no. Tak, pomalu se dostáváme do poloviny, no asi seš pomalej, nebo já až moc rychlá, nebo nevím, prostě jenom, na, porta, ty vole, tak teď jsem spadla, malem jsem to nestihla zmáčknout po druhý, v ten space, chápeme se, máme tady stage 20, celkem mi přijde, že to jako speedrunuju, což mi jako upřímně vůbec nevadí, tady si v pohodě asi pojedu prostě svoje, nevadí mi to a celkem mi to i jako asi vyhovuje, že takový to myslím si, že když vždycky se na něčem jako strašně zaseknu, tak je pak horší se jakoby přesto dostat, nebo jak to mám nazvat. Asi no, tak chápu nějak tě, no. To vnímám. Tudy jako nemůžu, můžu, tak proč bych to celý obcházela, to bych nedělala. Jdeme nahoru. To máš, Maki, přece. To mám. Ježíš, tady to chvilku bude, jo, trvat, ale zasekla jsem se jako fakt. Tak to mi můj, ten nebude stačit, tak ještě jednou. Nikam se neposouvám a musím prostě tak jako kličkovat a dělat. Běž nahoru. Dobrý, bylo to vcelku náročný. Teďka si můžu jako vybrat, jestli doprava či doleva, jo. OK, tak jdeme doprava, jdu tady za Vendou a Venda už je dál. A nebo já ho trošku... Tady. Nepředženu, škoda, bohužel mi to trvá, ale dostihla jsem ho velice, velice lépe, že už nejsem... Ty jako vážně tady teďka je ta... Dobrý, tady jdu na druhou stranu. Zvládlo to? Zvládlo, já myslím, že ho to ani švihne, nevadí. Však já byl dávno dál. Jo, ono to vypadalo jako, že ti to dostihne, víš, tak právě proto říkám. Jo, takhle. Já právě jsem si to říkal, možná každý to má jinak spíš.
Možný to je. Jen tak jsem to zvládla. Lendo, hned jsem za tebou. Ne, já utíkám. Neutíkej, já tě chci dostihnout. Mě prostě nedostihneš. Můj cíl je, mám ještě na to skoro polovinu, bendu dostihnout. Fuj. To nikdo nechce. A rozhodně chce. Ne. Běž pryč. Vidíme jeho zadek a to je velice důležité. Běž pryč. Nejdu. To zvládnem. Běž pryč. Já zvládnem. Jedu. No, jak pojď? Jedu. Ty běž tam pryč. Tam je dokonce portál. Už jsem pryč. Nechceš. Jsme spolu, vidíš ne. mě? Vidíš mě? Nevidím tě. Jak jakože nevidíš? Nechci tě vidět. Já ti říkám, že mě vidíš. Ne. Já jsem se sekla. Ne, hoce! Takový kousek! Fuj. Ono se mě to chce dotknout. Tak... Jak se máš dostat nahoru, halo? Dělej kolečka. Jsem tam. Jsme dál než Věta. Běž pryč. Zvládli jsme to. A z toho Ondřej. Nemůžu mluvit, jak jsem nadšená. Dobrý. Teďka musím jenom to vítězství v podstatě jako udržet, jo? Což doufám, že zvládneme. Nejlepší by bylo, kdyby se teďko spadla. Rozhodně ne. Teleportli jsme se dál. Tady to vezmem a teďka nevím, na jakou stranu půjdu, ale asi to vezmu druhou stranou. Krása. Tady to hezky vezmeme. Bohužel tady všechno není, to je v háji. Tady vezmeme fiu, možná to asi vylezem prostě nahoru, asi na to dlabem. A kam se dostaneme dál? Tady je checkpoint. Mendo? Čau. Jsem tě dohnal, jo? Ne, já tě nevidím. No, měj se. No, já neměl benzín. To je blbý, co? Zvládli jsme to. Jsme dál. Kousíček, fakt nám chybí kousíček k tomu, aby nás Venda předběhl a to nesmíme dopustit prostě. Kde seš? Proč? Dobrý, jsi daleko, to je velice dobré. Máš to je velice chtít. Dobré. Rozhodně ne. Už jenom fakt kousek, utíkej, velký. Tady si vezmeme tohle, běžíme. Teďka kam? Tady přistaneme taky, jdeme dál za otočku. Tudy jdem. Jdej teďko hrát nějaká copyrightovaná hudba. Jej, tak to nezjistím, jestli je copyrightovaná, ale asi jako jo, stává se. Teďka se nesmím dostavit, takže smůla prostě. Kam půjdu? Půjdu sem? Ne, já jsem se zasekla. Ne, tady to není správně. Do prdele. Mendo, je to tam rozhodně správně. Rozhodně je to správně. Válet, nevím, kudy mám jít teďko. Dobrý, fu. Teď jsem šel špatně já. Skvělý, to je velice skvělé, ježišmarja, nesnaším tyhle tu tunely. Že musíte dělat jako takový kolečko, dalo by se říct. Protože jinak se nedostanete dál. Já nevím, kde jsi furt, jsi furt to já už jsem daleko. Ne, už tam nejsem. Už jsem velice daleko od Vendy, by řekla už tak dva teleporty, ale to nevadí. Dva teleporty? No, takový ty, prostě ty. Ale vidím poslední, asi kam se máme dostat možná. Nebo nevím, kam se máme dostat, prostě tam doletíme. Kde je portál? No to by mě taky celkem jako zajímalo. Kde je portál? Tak hledej Maki, najdi mi ho, já tě vidím. No tak ho najdi, šup. Proč je Maki ticho? Tady jako portál není, WTF. Jak jakože? Kde ten portál je? Ze spoda není. Nevím. Kámo, co? Proto nikdo to nemůže jako dodělat, nebo... Jak jakože nemůže? Já ne... Já ho vidím! A sekl jsem si. Kde je před tebou? Tak to bylo pěkně. Sví. Od toho tvůrce, chápeme se. A od Vendy taky. Jak ode mě? Já si tady držím svoje rekord? Prostě... Jo, ne rekord, prostě že jsem před tebou a ty mi to takhle...
Pokazíš? No, tak to má být, Maki, prostě. Takhle to má být, to je úplně normální. Tak krásně. A tamhle už je finále. Co? Co mi k tomu řekneš, Maki? Že jsem se zatekla pod... A jsem vaj, ty vole. To fakt? Ne, ty vago, jen Ježiš, tak tak. Ježiš, to je nemilé. Do prd! Nechci nic prostá, ale pak jsem teďka naštvaná. Že takovou dobu, já to si tady držím nemilé. Svůj ten, že prostě Venda mě nemůže dohnat. A prostě je předstih, chápeme se. Náskok? A najednou... Ano, náskok. A teďka najednou prostě... No a jo, už no. Ho nedoženu, protože už je strašně daleko a ještě mě zbyl. Došel mi můj benzín. Tak to je špatné. To je velice špatné, tak ještě jednou. Jinak kolik máš smrtí na levo? Napravo teda. Dvě. Je, já mám jenom jednu. Já jsem si totiž předtím, tak jsem si to zrušila kvůli tomu, že právě jsem nevěděla, jak mám docílit toho, aby se měla plnej ten benzín, takže jsem musela dát jako smrt svojí, chápeme se. Jo, jasně. OK. No a já už jsem krásně ve finále. Gratuluju. Co mi k tomu řekneš? Já tam ještě nejsem a ještě nějakou dobu nebudu. Nevadí. Ale tak jsem ráda, že Venda je spokojený, že jako první. Samozřejmě, že ano. Mi tady dokonce napsalo, že you win. Jako, že jsem nad tebou prej vyhrál. Nade mnou? Ty jo, dobrý no. No, prej nad tebou. Dobrý. No. A přijde mi takový zvláštní, že tady je pak jako hodně lidí. Když se podíváte jako dole, ale jako nepřišlo mi, že by to jako dokončili, nebo tak. Spíš, že by tady vůbec byli, viď? No, nebo tak, no, že prostě... Čus. Ono je možný, jestli náhodou nejsou na tom druhém světě, tady totiž druhý svět ještě. Joha. O, získali jsme krásný pohár, to vypadá celkem epicky, nevadí. My to tady ukončíme, bohužel jsem nezvítězila, tak třeba u té dvojky uvidíme. Pokud ji budeme hrát, to asi rozhodnete vy. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.